Velmi srdečně vás vítám na naší školní akademii, kterou jsme připravili na počest 40. výročí od otevření naší nové klubnické školy. Ta totiž byla slavnostně otevřena právě ve školním roce 1973 a 74. Jenom ti nejstarší z vás pamatují, jak to bylo předtím. Malé děti chodili do tzv. Dřeváků v záhumení. Ti starší pak do budovy dnešního gymnázia. A jak ta naše škola vypadá dnes, tak to bych vám teď ráda představila. Pane, co to tady děláte? Tady nám nemůžete chodit. My tady máme důležité vystoupení. I'm sorry. How are you? Já tady nebýt for 40 years. Vám to ale sluším. Děkuji za poklonu, ale tady být nemůžete. Nám začíná školní akademie. Budeme zpívat, tančit, cvičit. A vy nás učíte. Akademii! To já znát. Než já emigrovat do USA, tak já také cvičit. Vy umíte anglicky? Víte co, tak já vás teda využiju. Právě jsem chtěla představit naši školu a vy mi pomůžete. A zavolám si ještě kamaráda, který bude tlumočit i hostům německým. Martine. Guten Tag. Škola byla poprvé otevřena v roce 1973. A tehdy se chodilo 720 žáků. Tak to vypadá dnes. Současným ředitelem je magistr Karel Ptáček. Loni byla škola rekonstruována a ve 25 třídách je 596 žáků. For the first time, school was opened in 1973. In the beginning, there were 720 pupils. This is how a school looks like today. Current principal is Karel Ptáček. Last year, it was renovated and there are 596 pupils in 25 classes. Toto jsou třídy prvního stupně. Děti mají krásně vyzdobené třídy a mnoho prostoru na odpočinek a hraní na chodbách. Das sind die Klassen der ersten Stufe. Die Kinder haben schön dekorierte Klassen und viel Platz zum Entspannen und zum Spielen auf der Stufe. Na druhém stupni je spousta moderně vybavených tříd. Máme tady také specializované učebny na chemii, fyziku, dějepis a jazyky. Jsou tady také dvě počítačové pracovny a dvě hudební. On the second grade, there are lots of modern equipped classes. We also have special classrooms for chemistry, physics, history and languages. There are two computer labs and two music classrooms. Hodiny tělocviku probíhají buď v tělocvičnách nebo na hřišti. V tělocvičnách hrajeme spoustu zábavných her. Toto je naše hřiště, kde děláme atletiku nebo hrajeme fotbal. Der Sportunterricht findet entweder in den Turnhallen oder auf dem Sportplatz statt. In den Turnhallen spielen wir vier interessante Spiele. Das ist unser Sportplatz, wo wir Athletik machen und Fußball spielen. Máme tady také jednu jídelnu se stovkou míst. Odpoledne chodí děti do školního klubu, kde si hrají a věnují se výtvarným, sportovním nebo dramatickým činnostem. V průběhu roku se škola zapojuje do různých akcí. We have here one canteen where there are 100 seats. In the afternoon, children can go to the school club where they can play and do some art, sports and drama. As the year goes, school is being involved in various events. Děkuji, Martina. Auf Wiedersehen. Bylo beautiful, to já už vůbec neznám. Dobře, ale teď už radši běžte. No, já tam vidět paní učitelku Mikeskovou a ta nás učit v první třídě a tamte malý vpředu, to vidě. Vy tady ale vypadáte. Ale my už neznáme jiné učitelky v prvních třídách a jedna z nich, paní učitelka Nahodilová, si se svými žáky připravila vystoupení. A pojďte bokem, ať jim rušíme. Thank you.
Jste z nás kapela? Tak jsme všichni muzikanti. Kdo hrát neumí, ten se to naučí. Z nás bude kapela, co hraje z vesela. Vždyť to nic není. I'm an elephant. I'm a big elephant. I live in Africa.
Kangaroo is from Australia. Kangaroo can jump. I am a parrot. Parrot can fly. Parrot likes fruit and nuts. Hudebku. My tam měli takovou krásnou soutěž. Zběv ruských písní. A já tam hrám na klarinet. Vyjeděn otravu. Už je stila s komíkama štvrtem. Pojďte rychle pryč, protože přicházejí žáci naší 6. A třídy a ti vám tu vaši kaťuši zaspívají v ruštině. Vystoupení připravila paní učitelka Marcela Charvátová. Přijde, než nám bez toho, než nám bez toho, že spadí.
naší akademii. Na místě je zhlédnout něco z klasiky. A takové vystoupení se připravila paní učitelka Ivana Psutová se svou třídou 4. C. Prosím o klid, následuje Oldřich a Božena. Zahrajeme vám krátké divadlo o Oldřichovi a Boženě. Já se kníže Oldřich, hrát si toulám lesem a lovím zvěř. Hurá, zbrojnoši, jedeme na lov. Vemte si své koně a jedeme. A už vidím lovnou zvěř. Boženu oblékli do nádherného roucha, přivolali faráře a Oldřich se s ní hned oženil. Kníže Oldřichu, berete si zde přítomnou Boženu za svou ženu? Ano. Boženo, berete si zde přítomného knížete Oldřicha za svého manžela? Ano. Oldřichu, nyní předejte tento prsten Boženě na důkaz své lásky. A nyní si polibne. A po obřadu byla veliká hostina. Připijme si na mou ženu vaš. Všichni zvedli číše a popřáli novomanželům. Ať je ožena Božena! Ať je ožena Božena! Ať je Oldřich a Božena! Děkujeme všem, co nám pomohli zorganizovat toto divadlo. A to já znám. Dobrýt, paní učitelka Dolňáková, Vojtu a Vojkovská, a tam mi vůdce stálý tablet na počty. To bylo, jak by to říkat, wonderful doba. Pane, vy jste moje noční můra. Já vás už nechci. Já kvůli vám vůbec nevím, co mám říkat. Tak neříkejte nic. Vidíte ty malé špunty? No, vidím, vidím. To jsou žáci našich prvních tříd a paní učitelka Bronislava Divišová se s nimi nacvičila v čeloku máli. A vy tu pořád nezapomeňte.
nazvali a konečně je klid. Klid na to, abych mohla uvést další vystoupení. A to let časem žáků třetích tříd. Připravili paní učitelky Dana Fojtíková a Stanislava Křenková. Libuši Šelikovou a ta si se sedmou nachystala
představení jménem zájezd do 70. let. Dobrý koukat. Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na módní přehlídce, která se bude týkat 70. let. Tak si pořádně užijte a jdeme na to. Jako první se nám představí mladý Elvis Presley. Jemu opravdu podobný, a to vlastně stylem, osobou a obolzujícím šarmem. Je to švihá všechno. Každá dívka po něm touží, ať už z pěveckého pohledu nebo z obolzujícího. Jako druhá se nám představí holka se stylem hippie. Děti květin nebo květinové hnutí. Cíle hippiesáků můžeme považovat jako spouru proti společnosti, mír, lásku, přátelství a svobodu. Voda byla volná, barevná, vzorovaná. Jako třetí se nám představí dvě pořádné divošky. V 70. letech byl osobitý vzhled důležitý. No, a tyhle dvě ho určitě mají. Účesy té doby byly dokonale propracované. Oblečení bylo doladěno korálemi, čelenkami, květinami, šátky a všemi možnými bižutériemi. Jako čtvrtá se nám představí dívka s etnostylem, což je batika, barvy, tropický styl, který se ale stále nosí. Je to styl, kde je dívka lehká, obolzující a hlavně barevná. Určitě vám by to lze myslet na tváři. Jako pátá se nám představí žena pracující, která je oděna do čínoviny. Tento styl získává velkou popularitu. Obléká se do něj všichni starší generace a čínovina přestává symbolizovat pouze mládí, ale je také pohodlná. Jako šestý se nám představí krásný pár, kde je dívka oděna do sametu, který byl velmi oblíbený, a pořádný kus chlapa, který má na sobě čínovou bundičku. Jako sedmá se nám představí Amy Winehouse. Amy Winehouse byla britská jazzová zpěvačka, která byla známá svým hodně jiným stylem. A to třeba velmi vyčesané vlasy, velké a tlusté linky, barevnost neboli alá 70. léta. Jako osmá, a tudíž i poslední, se nám představí slečna s elegancem. Společenské šaty mohou být zdobeny bohatými vyšívkami z černých pytrů nebo broušených korálů. Krásným doplňkem jsou umělé květiny a bohatá bižutérie, hlavně perly v mnoha řadách. Děkujeme vám za vaši pozornost a i když náš zájezd do 70. let byl určitě úžasný, a než se vrátíme zpátky do přítomnosti, připomeňme si ještě modely, které tu vystupovaly. Elvis Presley! Hippies? Divošky? Etnostyl? Žínovina? Krásný bar? Amy Winehouse? A slečna s elegancem?
kom jste opravdu tehdy chodili? No to by mě asi dnes naši nedostali do školy, i když vás to moc nepoznamenalo. Vypadáte jako strašák z dnešní doby. No no, mladá paní, nebuďte kubatá a radši si podívejte, co tam máte dál. Konečně rozumná řeč. Jako další jsou připraveni se sklad druhářci se skladbou Skok je víc než krok. Tu s nimi nacvičili paní učitelky Iva Červenková, Daniela Stanadová a Oldřiška Chvětíková. Thank you.
abychom se dobře bavili. Někdy stačí jenom dva umělci a může to být také pěkné. Představení pro čtyři šikovné ruce připravila paní vychovatelka Magda Maštíková. Kde mám ale toho strýdu z New Yorku? Není možné, ale pracuje. Yes, já musím pracovat, co je toto za organizací. Nedete domů. No už aby to bylo. Ach jo, vždycky abych čekala já na něho. Johanko, ty už jsi tady? Ne, nejsem, jak vidíš. Čekáš dlouho? Nečekám vůbec. Tak co tu děláš? Přemýšlím. A na co myslíš? Víš, na nic. Škoda, já myslel, že na mě. No, dít. Aha, tak to já zase půjdu. Ne, počkej, když píme, pojď se. Hele, nikdo, pojď, budeme dělat hlouposti. Jo, hele, převrátíme tam tu lavičku. Ale ne, tak jsem to nemyslela. A jak teda? No všimni si těch dvou na vedlejší lavičce. Jo, tamhle tě, a co? A hádej, co dělají, no? No já nevím, oni chce ukradnout zkusíš žvíkačku. Ale ne, Krišpest, co ti dává táta před spaním? No přece multivitaminovou tabletku. Ale to taky, ale co? Pusu ti nedává. Když se vrátí domů a já jsem ještě zhůru, tak jo? A líbí se ti líbání? Ne. Proč? Vždyť je to nehygienické. Jak to? Tak to. Táta vždycky líbal našeho kanára a ten z toho pošel. A co taková láska? Tati nic neříká. Co je s ním? No kdyby se chtěl oženit. Jako já se ženit nebudu. A proč ne? To bych vám měl děti a ty by mě ukradly všechny moje hračky. Ach jo, s tebou není vůbec žádná zábava. Já už raději půjdu. Počkej, kam jdeš? K jednomu milionářovi na večer. Pálí, a kam to bude? K McDonaldovi. A s kým tam jdeš? S Jarouškem. Pálí, s tím českou prdelkou? No a co? Pusu, to mi ještě nedal, ale brýle už mi rozbil třikrát. A můžu jít s vámi? Jo, ale až budeš vědět, co je to láska, měj se. Pani, asi si přece jenom vezmu, je to třída a navíc se jí líbím, takže má vkus. No jo, ale Lucka, ta má zase krásné chlupatý morče. Zase budeme pokračovat ve svěžnějším rytmu. Na scénu se chystá. Yes, I know. Já tam zadu vidět mnoho very nice boys and girls a very nice paní učitelka jménem Zuzana Janglová a ti si připravili tanec s názvem Zumba in Rumba. To je teda dobré. To já to snad ani nemusím být. Thank you.
konečně. Dej mi se flákat. S váma se nebavím. Sorry. Já už nebudu rušit. Excuse me. Děkuju. A Tisa? To jste mě překvapil. To vám musí stačit. Za to vám ukážeme něco z vašeho mládí. Je to scénka ze závodu o partizánský samopal, kterou připravila paní vychovatelka Magda Tomaštíková. Co vy myslíte, že to je? Opilý Janoš. Vy jste
úplná mladá paní. Vy neznáte a nejkrásnější atmosféru v USA. 19. století, Wild West, Indiáni, cowboy a of course, country talent. Děkuji vám za vysvětlení, teď já to už snad. A abyste teda viděl, jak to má doopravdy vypadat, vám předvedou dívky ze 4. ročníku, které to naučila cowboy mama Magdalena. Thank you.
přítmí sálu, blikot světel, těsno na parketu, rychlý rytmus, zamilované oči. Mladí i starší poznávají, že se ocitli na diskotéce. Každý ji někdy zažil. Zavzpomínejte se třídou 6C, která předvede diskostely včera a dnes. Připravila paní učitelka Věra Vioralová. Thank you.
necelý, jak vy říkáte, tetelým hrůzou, ale vy mi říct přítel, David Mazmíra, vy taky. A já mi taky moc přátel, když jsi, ale nepak šlo. No, nebuďte smutný, třeba vám zlepší náladu naší další skladba s hudbou vašeho mání. Připravila paní učitelka Pavla Holubová se svou třídou 8B. Žád, pohledu pár, o nás to nelé, naša, a nemá kvalitě.
přijdeš nás. Řek se ve mně, přítele máš. Kde je teď? Kde si ty jsou? Letní hřích s pomínkou dík, ale tenhle čas za vaše přízemí. Když se rozejdeme do svých domovů, tak si myslím, že se patří poděkovat především maminkám a rodičům, kteří pomáhali se šitím kostýmu a přípravou těchto čísel. Určitě musíme poděkovat paní učitelkám a učitelům, kteří nacvičovali dlouhou dobu tyto krásné čísla. Nevím jak vy, ale já jsem strašně příjemně překvapený a obrovsky jsem se bavil teplými slzy smíchu a dojetí střídavě, takže bylo to opravdu moc pěkné. Myslím si, že asi mluvím za všechny. A nejvíc komu bych chtěl poděkovat hlavní organizátorka, paní učitelka Pavlína Gracníková, tak já bych prosil na hlavně. Dokážete si asi představovat, jaký to byl problém. Takže děkuju, protože děti museli přicházet přesně na minutu, chodí stěna, chodí ze sálu, ze tří míst. Bylo tady 490, dneska 390 učinkujících, takže to je opravdu úžasné, jak to dokázala organizovat. Já děkuju za 4 roky, máme přemýšlet po další. Děkuju za 10. Několik slov, když dáme zaznít závěrečné písni. Škola, jak víte, slaví 40. výročí. My si připomínáme tady toto výročí, těchto dlouhých 40 let, týdnem oslav. V pondělí jsme zahájili výstavu výkladných prací, můžete si podívat, co v muzeu budou tam vidění ještě 3 týdny. Včera jsme si četli autorské čtení z Almanachu, který bude zítra na prodej, a já bych vás chtěl pozvat na zítřek do školy. Zítra od 8 od rána otevřeme všechny dveře ve škole. Přijďte se podívat, jak se škola za těch 40 let změnila. Viděli jsme tady některé fotky, přijďte se podívat, jak to vypadá ve škole. Opravdu si myslím, že máme pro vás připravený moc pěkný program. A rádi vás uvidíme. Škola bude otevřena až do 6. večera. A v poslední akce na oslavu bude v pátek, kdy se zase setkáme tady v tomto kulturním domě o 7:30 večer na naši milovaní diváci předvedou, jak se činili na svých kurzech taneční a
společenské výchovy, takže vás zvu na tento velice příjemný večer, kterým uzavřeme 40. výročí školy. Škola, jak vidíte, jsou hlavně děti a myslím si, že ty děti jsou naprosto úžasné. Já vám děkuju a přeji vám příjemný zbytek večer. Naschledanou. Přestat se zbytečně ptát.